Dobrý den, vítám vás u posledního lednového expresu města Hradce Králové. Legendární lízátka jsou zpátky. Nad rostoucím fotbalovým stadionem v Hradci se opět tyčí tato čtveřice gigantických lamp, která je dominantou města od roku 1974. Jeden stožár je 55 metrů vysoký a váží 40 tun. Stavbaři je usazovali za pomoci dvou jeřábů. Instalace jednoho lízátka trvala necelé dva dny. Lízátka prošly kompletní repasí, to znamená výměnou poškozených částí, úpravou žebříků, výměnou spěr, osadily se nová svítidla, provedl se kompletně nový nátěr, jak uvnitř lízátek, tak na povrchu. Ostatní práce na stadionu běží podle plánu, i když se nedávno vyrojily spekulace, že stavební firmy nestihnou zakázku předat včas. Termín dokončení stadionu, respektive naší dodávky, je k 30.6. a podle toho pracujeme a tak jsou práce nastaveny. V současné době dokončujeme areálové sítě, hlavně dešťovou kanalizaci, vodovod a nějaký kabelové rozvody. Uvnitř západní tribuny, kde je zázemí klubu, tak tam probíhají rozvody vzduchotechniky, chlazení, topení a vlastně všech sítí, probíhají sádrokartonové konstrukce, dokončujeme osazování oken. Kdyby se termín nestihl a bylo to zaviněním zhotovitele stavby, tak samozřejmě smluvní sankce jsou tady poměrně tvrdé. V prvních 14 dnech se jedná o více než 100 000 korun. Od 14. dne je sankce výrazně vyšší, kolem 300 000 korun, s tím, že nevěříme, nebo myslíme si, že tato varianta nenastane. Zatím ty informace nemáme. Pokud by nastala, budeme to řešit. Zatím ty informace prostě nemáme. Multifunkční aréna vyjde město na necelých 650 milionů korun a pojme až 9300 diváků. Patrik Andejsek, televize V1. Zhruba do dvou let by podle vyjádření radnice měl mít Hradec Králové nový územní plán. Ten se průběžně tvoří už od roku 2010. V tuto chvíli projektant provádí úpravy a chystá se další veřejné projednávání. Doposud lidé podali zhruba 1800 připomínek, které musel pořizovatel územního plánu vyhodnotit. Vyjadřují se také dotčené orgány a vedení města. Pro něj je dokončení územního plánu jednou z priorit volebního období mezi roky 2022 a 2026. Ještě během letošního roku by měli obyvatelé Benešovy třídy na Moravském předměstí v Hradci Králové dostat malý dárek. Město tady nechá vybudovat z brusu novou lávku pro pěší. Lávka spojující dva panelové domy sice na Benešovce stojí, lidé ji ale používat nemohou. Kvůli havarijnímu stavu je totiž už 11 let uzavřená. Radnice ji proto chce nahradit novou a při té příležitosti nechá opravit i přilehlé chodníky. Tohle je nějaká, řekněme, první vlaštovka. Musíme to řešit postupně, protože nemáme veškerou dokumentaci dokončenou, nemáme to v právním stavu. Tady ta část má povolení, tudíž vypisujeme zadavací řízení a stavba by měla být realizována. Cítím, že město má obrovský deficit ve vztahu k občanům, kteří žijí na Benešovce, takže můžu říct, že jsem ráda alespoň za to, že se nám podaří realizovat v průběhu tohoto roku. Radnice teď hledá stavební firmu, která se o novou lávku postará. Začít s tím může už na jaře. Řekněme vibe nebo luch toho území, který jako značně připomíná 80. leta minulého století, tak nějakým moderním prvkem bude snad trošku osvěžen. Investice vyjde město na 10 milionů korun. Lávkou by to skončit nemělo. Město podle svého vedení připravuje další projekty, které prostředí největšího hradeckého sídliště pomohou zmodernizovat. Patrik Andejsek, televize V1. A to je pro dnešek vše. Díky za pozornost a příští týden opět na viděnou.